nastoupí Kasperová Kristýna Šiřinová Vetula a připraví se Lípina Robert, Bílík Robert. Katavín 4 zvítězil Turčák Filip na Vazary. Na jeden bod, jo? Ani nedržíš to. Ani nedržíš. Nastoupí Kolář Daniel, Kokolaty Viktor. Dobře, a pojď po ní, dobře, dobře, já drsi ju. Nohu, z druhé strany, nohu, nohu, ruku. První máš bobě a pojď, děcko. Když si nejde, pojď nahoru prohrávat, nemáš čas. Až minutu, pojď. Máš dost času, minut, připrav si to chyt se. A pojď na ní, pojď na ní. Jestli to nejde, pojď nahoru. To tam je dvě. Zvítězil Jandek Jakub na jeden pomocný bod. Nastoupí Hladík Václav, Hill Petr, připraví se Koník Albert a Lís Ondřej. Zvítězila Václavková Anna.